Můj pane zlobil Boha, úzkostný hlas můj slič, kež zlobuju tady zdola, v lítosti nakloníš, dbát mi níž liča měle, na lidskou zvrácenost, kdo obstojí pak celé, kdo byl by kříku prost. U tebe odpuštění má z nich žádná léza. Těšíme se k modlitbě. Náš nebeský Otče, děkujeme ti skrze Pána Ježíše Krista za tvou milost, že můžeme být v této chvíli shromážděni jako tvůj lid, jako ti, které ty sám zveš, které ty sám povoláváš na cestu víry, na cestu lásky a na cestu naděje v následování tvého syna, Pána Ježíše Krista. Děkujeme, že on je naším vůdcem na cestě do tvého království lásky a pokoje. Těšíme se z toho, že nám i dnes může znít slovo radostné zvěsti, slovo tvého evangelia, jako radostné ujištění o tvé trvalé milosti a pomoci, která je nám nedokonalým a hříšným stále otevřena. Prosíme, pomoz nám, aby naše upřímná vděčnost za tvé dary, za tvé milosrdenství nás zavazovala k pravé oddanosti, věrnosti a poslušnosti. Dej nám, prosíme, abychom byli ovládáni tvou mocí a láskou ve vzájemných vztazích i vůči svým bližním. A prosíme, požehnej nám ze své milosti nové slyšení tvého slova v moci tvého ducha skrze tvého syna, našeho pána a spasitele Ježíše Krista. Amen. Bratři a sestry, budeme číst písma svatého, oddíl z listu apoštola Pavla Římanům z 5. kapitoly, verš 8. až 19.
Bůh však prokazuje svou lásku k nám tím, že Kristus za nás zemřel, když jsme ještě byli hříšní. Tím spíše nyní, když jsme byli ospravedlněni prolitím jeho krve, budeme skrze něho zachráněni od Božího hněvu. Jestliže jsme my, Boží nepřátelé, byli s Bohem smířeni smrtí jeho syna, tím spíše nás smířené zachrání jeho život. A nejen to. Chlubíme se dokonce Bohem skrze našeho Pána Ježíše Krista, který nás s ním smířil. Skrze jednoho člověka totiž vešel do světa hřích a skrze hřích smrt. A tak smrt zasáhla všechny, protože všichni zhřešili. Hřích byl ve světě už před zákonem, ač se hřích nezapočítává, pokud není zákon. Smrt však vládla od Adama až po Mojžíše i nad těmi, kdo hřešili jinými způsoby než Adam. On je protějšek toho, který měl přijít. S milostí tomu však není tak jako s proviněním. Provinění toho jediného, totiž Adama, mnozí propadli smrti, oč spíše zahrnula mnohé Boží milost, milost darována v jediném člověku Ježíši Kristu. A s darem milosti tomu není jako z následky toho, že jeden zhřešil. Soud nad jedním proviněním vedl k odsouzení, kdežto milost po mnohých proviněních vede k ospravedlnění. Jestliže proviněním Adamovým smrt se zmocnila vlády skrze jednoho člověka, tím spíše ti, kteří přijímají hojnost milosti a darované spravedlnosti, budou vládnout v životě věčném skrze jednoho jediného Ježíše Krista. A tak tedy, jako jediné provinění přineslo odsouzení všem, tak i jediný čin spravedlnosti přinesl všem ospravedlnění a život. Jako se neposlušností jednoho člověka mnozí stali hříšníky, tak zase poslušností jednoho jediného mnozí se stanou spravedlivými. Svíce nohámi je slovo tvé a světlo stezce mé. Amen. Zpívejme, bratři a sestry, píseň číslo 292. Tak Bůh tento svět miloval. Yeah.
Skrýše má a pavéza má, ty jsi, na slovo tvé očekávám. Amen. Bratře a sestry, naším druhým čtením a základem pro dnešní kázání bude oddíl z knihy Genesis, z první knihy Mojžíšovi, ze 3. kapitoly, verš 8. až 13., kde čteme tato slova. Tu uslyšeli hlas Hospodina Boha, procházejícího se po zahradě za denního vánku. I ukryli se člověk a jeho žena před Hospodinem Bohem uprostřed stromoví v zahradě. Hospodin Bůh zavolal na člověka. Kde jsi? On odpověděl, uslyšel jsem v zahradě tvůj hlas a bál jsem se. A protože jsem nahý, ukryl jsem se. Bůh mu řekl, kdo ti pověděl, že jsi nahý? Nejedl jsi z toho stromu, z něhož jsem ti zakázal jíst? Člověk odpověděl, žena, kterou jsi mi dal, aby při mě stála, ta mi dala z toho stromu a já jsem jedl. Proto řekl Hospodin Bůh ženě, co jsi to učinila? Žena odpověděla, had mě podvedl a já jsem jedla. Bůh všeliké milosti, kterýž povolal nás k věčné slávě své v Kristu Ježíši, on dokonalé vás učiň, utvrď, zmocni a upevni, jemuž sláva a síla na věky věků. Amen. Posaďte se. Bratři a sestry, ten oddíl, který jsme četli, nám připadá trošku pohádkově a proto i to dnešní kázání začínám pohádkově. Pán Bůh se rozhodl vydat se na procházku za poledního vánku. A znáte to, procházet se je sice fajn, ale ne tolik, jako když se procházíte s někým, zvláště s někým, koho máte rádi. A tak se vydává Pán Bůh při tom svém procházení zahradou Eden, vydává se za člověkem. Tak se Bůh vydává za Adamem. Konec konců stvořil ho právě proto, aby alespoň čas od času, alespoň občas mohli být spolu. Ne, že by Pán Bůh chtěl být Adamovi nějak nepřetržitě, neustále za zády a neustále se mu měl připomínat, že by pak Adam už neměl ani čas na nic jiného, to by bylo, dáte mi zapravdu, až otravné. Ale alespoň občas, kolik to jen Adam snese, by se s ním Bůh rád viděl a popovídal si s ním třeba o životě. A tak Pán Bůh kráčí zahradou. Ale Adam nikde. Člověče, kde jsi? Jsem schovaný, Hospodine, jsem schovaný, protože se bojím. Jsem schovaný, protože jsem nahý. Stydím se a cítím se jako nahý v trní, proto se tak před tebou schovávám. To je odpověď Adama, prvního člověka. Nebo je to odpověď člověka vůbec. Adam není první jen proto, že by žil tisíce let před námi. Adam je první, protože je obrazem, který my stále napodobujeme a který my stále opakujeme. Jsme schovaní. Žijeme schovaní. Žijeme schovaní před Pánem Bohem, žijeme schovaní před druhými a jsme zamotaní, zakuklení do našich myšlenek, do našich postojů a do našich názorů a také do našich starostí. A schováváme se ze strachu nebo z pudu sebezáchovy. Schováváme se proto, že jsme nazí a že jsme zranitelní. Nebo si aspoň myslíme, že důvodem se schovat je naše nahota a naše zranitelnost. Ale ta nahota, ta v tom příběhu byla už úplně od začátku. Nahota ta nejdříve nevadila. Adam a jeho žena byli nazí a nestyděli se. Neměli se za co stydět, ale teď už se mají za co stydět.
jejich bezstarostnou volnost a bezpečí zahrady Eden zkomplikovala vina a hřích. Mezi lidmi stačí malý přešlap a najednou se bojím k někomu druhému přijít. A ta pohoda mezi námi, ta pohoda je najednou pryč. Adam tak přišel o svůj pohodový vztah s Bohem a skrývá se. Vzal a snědl totiž to, co neměl. Nedokážu do detailu rozebrat, jaký účinek mělo to pověstné ovoce ze stromu poznání dobrého a zlého, které Adam a jeho žena ochutnali. Z toho příběhu se mi jeví jako hlavní spíš to, že si člověk zkusil to, jaké to je, vynechat Pána Boha ze svého života. A toto člověk předtím skutečně nevěděl. Už jenom proto, že to neskusil, nebyl člověk všemohoucí. Už jenom proto, že to neskusil, nebyl člověk vševědoucí. A proto měl had docela dobrý argumentační základ. Člověče, vždy ty vůbec nevíš, jaké to je vzepřít se Pánu Bohu. Člověče, vždy ty vůbec nevíš, jaké to je vypustit Pána Boha ze svého života. A věř tomu, že nepoznáš to, dokud to sám nevyzkoušíš, dokud to sám na sobě neskusíš. Nebudeš znát dobré i zlé, dokud si tady neukousneš. Nebudeš znát dobré i zlé, dokud i to zlé neochutnáš. Nebudeš znát dobré i zlé, dokud ho sám nespácháš. A co člověk? Člověk to zkusil. Překročil hranice dané Pánem Bohem. Vykroutil se z Boží náruče a ošklivě si nabil. Každý z nás si to zkusil. Každý z nás si to zkusil, jaké to je zapomenout na Pána Boha. Každý z nás si to zkusil, jaké to je rozhodovat se bez něho a rozhodovat se jenom sám podle sebe, podle svého. Ano, my už víme, jaké to je. Víme. Nakonec nic moc. Člověk tak akorát pozná, že je bezbranný a že je bezmocný. Člověk tak akorát pozná, že je nahý. A tohoto poznání se těžko zbavuje. Přijali jsme to jako danost, že jsme bezmocní a nazí, i když si rádi nalháváme, že to je úplně jinak. Ale co, když je to tak, že kořenem našeho ohrožení a úzkosti je vlastně vina? Adam nenachází svůj problém ve své vině. A Hospodin mu dává možnost. Hospodin mu nadhazuje. Hospodin dává Adamovi možnost, aby svou vinu přiznal a říká, nejedl jsi z toho stromu, z něhož jsem ti zakázal jíst? On, Hospodin, to dobře ví, jak to bylo. On, Hospodin, dobře ví, že Adam jedl. Nemusí se ho na to ptát. Hospodin ví, jak to s člověkem je. Hospodin ví, jak to s tebou je. Ale pro Adama je teď zásadní, jestli on sám si dokáže uvědomit, co vlastně způsobil. A že to způsobil on. Protože to je docela důležitý krok, uvědomit si sám u sebe svůj podíl viny. Uvědomit si svůj podíl viny na tom, jak vypadají moje vztahy a jak vypadá celý svět. Víte, Adam v této chvíli má velkou šanci. Má velkou šanci říct, ano, Hospodine, já jsem udělal jsem něco, co jsem udělat neměl. A teď vidím, že to, co jsem udělal, že to nebylo to pravé. Ale člověk toto neřekne. Člověk raději odpoví, žena, kterou ty jsi mi dal. Žena, kterou ty jsi mi dal, aby při mě stála, ta mi dala ze stromu a já jsem jedl. Když to vezmeme do důsledku,
V této Adamově obhajobě není žádná nepravda. Není tam žádná lež, že to skutečně tak, že to zakázané ovoce podala Adamovi jeho žena. Ale záměrem té věty je zhodit ze sebe úplně svou zodpovědnost a svést vinu na někoho druhého. Ano, je to lidské hledat takové výmluvy. Proč zrovna ne já, ale ten druhý za to může? A může za to ten druhý. Adam se ve své snaze vykroutit obrátí i proti Bohu samotnému. Ano, Bože, právě ta žena, kterou ty jsi mi dal, tato žena, kterou ty jsi mi dal, aby stála při mně, tato žena mi takto uškodila. A vlastně za to můžeš ty sám, Hospodine. Věcně vzato, Adam má opět pravdu. Žena byla darem od Hospodina. Nakonec všechno, co máme, co je na tomto světě, všechno je darem od Hospodina. A když se to ale zvrhne, kdo za to nakonec může? Tolikrát to slyšíme a třeba možná i sami té myšlence utíkáme, Pane Bože, jak to, že to, co jsi nám dal, ten údajně dobrý, krásný svět, jak to, že tento svět se najednou obrací proti nám a tolik zla se v tom světě děje. Co jsi to za Boha, že toto všechno dovolíš? Proč dovolíš nemoci? Proč dovolíš války? Proč dovolíš, aby umírali nemocní? Proč dovolíš, aby umírali nevinní? Nechci tyto otázky odsoudit. Nemálo lidí si je klade ve své nouzi, ve skutečně bolestné situaci a v utrpení. Bůh sám však také nabízí odpověď, když v Ježíši Kristu vstupuje do těch stejných bojů i zklamání, které my máme. Když do těch nejtemnějších míst přichází, aby nesl trápení s člověkem. Nicméně Adam, reprezentant lidstva, tuhle výčitku vůči Bohu vznáší především proto, aby odvedl pozornost od vlastní viny. Není vinen sám, to je pravda. My všichni jsme jen součástí velkého kolotoče, ale to náš podíl na vině neruší. Je však lidské přehazovat tu vinu jako horký brambor, nejprve z Adama na ženu, ale žena to také nenechá na sobě a odpovídá, ale vždyť had mě spodvedl. My někdy hledíme na tento příběh s tím, že je to příběh pohádkový, že je příliš jednoduchý, příliš schematický. Adam a jeho žena vědí, co smí a co ne. Žijí v idylické zahradě nepoznamenané špatnostmi. Ale ten náš svět, ten náš reálný svět, ten je úplně jiný. Tady má zlo vyjeté koleje. A vlastně ani není jasné, co je zlo a co je dobro. Jak potom má být člověk dobrý v tom pokaženém světě? Vždyť to ani nejde být pořád dobrý. Nedokážeme být pořád dobří. Tuto naši úvahu v příběhu zastupuje právě ta věta had mě podvedl. Co si syčícího, úlisného zmátlo ženu. Už v zahradě to byla možnost zla, která se převlékla, přestrojila za něco dobrého a stačilo jen malinko a žena se rozhodla. Stačilo jen malinko a žena se rozhodla špatně. A muž, její muž se k tomu přidal. Ta scéna s hadem je věrným obrazem toho, co je dnes stále. Máme tendenci všechno svádět na hada. Všechno zlo svádět na hada. Máme tendenci svádět zlo na nevhodné podmínky. Máme tendenci svádět zlo na neznalosti. Je to pravda, že svět není fér. Je těžké najít, co je dobro, ale to nás nezbavuje odpovědnosti. Omlouvat svá pochybení zkažeností světa a okolní společností
není řešení. Je to stejné jako říkat, žena mi dala, had mě podvedl. Možná mě had podvedl, ale my jsme se nechali. Jsme vinni. A změnit něco můžeme, když toto poznáme a když toto vyznáme. Tento příběh může působit až jaksi osudově. Je to děj, který se opakuje. Je to děj, který se opakuje a kterému se nedá vzepřít. A v jistém smyslu je to tak. Už jsme také jeho součástí. Už jsme okusili. Ale každý další okamžik života se znovu a znovu rozhoduje o tom, jestli budeme jednat dobře nebo špatně. Jestli obstojíme, nebo jestli také zbaštíme něco, co jíst nemáme. Někdo může třeba rezignovaně mávnout rukou, stejně nikdy to dobro nepoznám a nikdy se nebudu rozhodovat úplně správně a úplně dobře. Na jednu stranu ano. Ale jednu věc můžeme udělat jinak, než jak udělal Adam. Adam totiž v tom příběhu udělal tu chybu, že se rozhodl sám od sebe, aniž by se k Pánu Bohu nějakým způsobem obrátil. Aniž by s Pánem Bohem, který byl na blízku, aniž by s Pánem Bohem o tom promluvil. A vlastně už toto má varovný význam, že žena své rozhodnutí učinila bez muže sama a své druhé polovičce už jen nabídla, aby dojedl zbytky jejího rozhodnutí. Možná, že když člověk své rozhodování s někým sdílí, byť jenom s člověkem, lépe se udrží na rozumné cestě. A modlitba a společenství mi z toho opět vycházejí jako dva rozměry, které člověku dávají správnou orientaci. Ale stejně nezbývá, než přiznat, že už v tom plaveme. Tenhle svět si předává vinu a hřích a ta vina a hřích se v něm dědí. Ale vymlouvání se na dědictví, že jsme vlastně slabí ke hříchu po Adamovi a Evě, svou vinu nezahladíme. Ale jen když svou vinu přiznám a když budu prosit o odpuštění, budu od tohoto špatného dědictví svobodnější. Jenom když se nám dostane odpuštění, můžeme opustit naše úkryty, můžeme opustit naše skrýše. Pán Bůh odpouští, Pán Bůh přikrývá lidskou vinu. Bůh přikrývá lidskou vinu a tak Adam a jeho žena dostávají na konci toho příběhu kožené suknice, aby mohli fungovat a nemuseli být stále jen zalezlí ve křoví. Dostávají od Pána Boha kožené suknice, ale to je zvláštní myšlenka, aby je mohli dostat, muselo k tomu zemřít zvíře. Někdo musel položit svůj život, aby nahota a vina člověka byla zakryta. Je to úvaha, je to obraz, který dnes ještě vzdáleně, ale přece jenom už v předobrazu ukazuje na smírčí oběť na kříži za naše hříchy. A tak jsem se vlastně dostal i k tomu textu prvního čtení, které nám v pozadí tohoto kázání o Adamovi a Evě může zaznít úplně v jiném světle. Bůh však prokazuje svou lásku k nám tím, že Kristus za nás zemřel, když jsme ještě byli hříšní. Tím spíše nyní, když jsme byli ospravedlněni prolitím jeho krve, budeme skrze něho zachráněni od Božího hněvu. Jestliže jsme my, Boží nepřátelé, byli s Bohem smířeni smrtí jeho syna, tím spíše nás smířené zachrání jeho život. A nejen to. Chlubíme se dokonce Bohem našeho Pána Ježíše Krista, který nás smířil.
Skrze jednoho člověka totiž vešel do světa hřích a skrze hřích smrt. A tak smrt zasáhla všechny, protože všichni zhřešili. Smrt však vládla od Adama až po Mojžíše i nad těmi, kdo hřešili jiným způsobem než Adam. On je protějšek toho, který měl přijít. Z milostí tomu však není tak jako s proviněním. Proviněním toho jediného, totiž Adama, mnozí propadli smrti. Oč spíše zahrnula mnohé boží milost, milost darovaná v jediném člověku, Ježíši Kristu. A s darem milosti tomu není jako z následky toho, že jeden zhřešil. Soud nad jedním proviněním vedl k odsouzení, kdežto milost po mnohých proviněních vede k ospravedlnění. Jestliže proviněním Adamovým smrt se zmocnila vlády skrze jednoho člověka, tím spíše ti, kteří přijímají hojnost milosti a darované spravedlnosti, budou vládnout v životě věčném skrze jednoho jediného Ježíše Krista. A tak tedy, jako jediné provinění přineslo odsouzení všem, tak i jediný čin spravedlnosti přinesl všem ospravedlnění a život. Jako neposlušnosti jednoho člověka mnozí stali hříšníky, tak zase poslušnosti jediného mnozí se stanou spravedlivými. Amen. Pomodlíme se. Hospodine, tolikrát jsme snědli něco, co jsme neměli. Tolikrát jsme udělali něco, co jsme neměli. Vybrali jsme si špatnou cestu, protože jsme nebyli s tebou a zapomněli jsme na tebe. Toto vyznáváme a prosíme o odpuštění, abychom Kristem očištění mohli volně dýchat a žít bez skrývání před tebou i druhými lidmi. Amen. Vyznejme svou víru. Věřím v Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben. Sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí na pravici Boha Otce Všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha svatého, svatou církev obecnou, svatých obcování, hříchů odpuštění, těla zmrtvých vzkříšení a život věčný. Amen. Zpívejme píseň číslo 162. Pane Bože, budíš chvála. Oh.
Aby se po bohoslužbách zdrželi ke krátké schůzce. Program na příští týden je následující. V pondělí a ve čtvrtek bude náboženství v základní škole. Ve středu 9.30 bude setkání maminek a dětí na faře. Ve čtvrtek v 16.30 bude biblická hodina a po ní v 19 hodin se sejde střední generace. V sobotu v 19.30 se bude konat generální ples evangelické mládeže v kulturním domě Liptár. Setkání konfirmantů ani setkání mládeže proto nebude. Děkujeme za každý dárek do tomboly, kdyby chtěl ještě někdo nějak přispět, budeme vděční. V neděli budou bohoslužby jako obvykle 10 hodin v sále a nedělní škola pro děti. Ve středu 25. ledna nás ve věku 93 let opustila sestra Marta Vitáková z Liptáru Dolanska číslo 115. Poslední rozloučení s naší sestrou bude v úterý 31. ledna 15 hodin v kostele. To je vše, co bylo k ohlášení. Stišíme se k přímluvné modlitbě. Nebeský náš Otče, prosíme tě za tvůj lid rozptýlený po celém světě. Dej, aby si ničím nedal zastínit zjevení tvé slávy v kříži Ježíše Krista. Dej, ať tento kříž je tvé církvi i nám všem středem a naplněním času a smyslem našich životů. Dej, ať s Pavlem nechceme umět nic jiného než Ježíše Krista a to toho ukřižovaného. Dej, ať se to v životě církve osvědčuje poslušným následováním Pána Ježíše Nazareckého. Dej, ať bereme na sebe kříž služby a lásky s radostí a vděčností, že se máme za koho modlit. S radostí a vděčností za to, že máme komu posloužit a koho navštívit. S radostí a vděčností, že víme o tvém království a jsme tebou povoláváni do jeho služby. V této vděčné radosti se modlíme za rodiny s dětmi, za těhotné matky, za ty, kdo potřebují naši pomoc k tomu, aby mohli přicházet do shromáždění. Modlíme se za bratry a sestry, kteří jsou osamoceni, za ty, kteří nemají domova. Dej, ať je umíme přijmout mezi sebe. Modlíme se za nemocné a opuštěné. Modlíme se za ty, kdo potřebují potěšení. Ať je dovedeme povzbudit a přinést jim tvou radostnou zvěst, tvé evangelium. Modlíme se za ty, kdo jdou po cestách vedoucích do skázy. Ať je dovedeme, umíme napomenout a přivést na pravou cestu. Pane, k tobě se obracíme. Dobrým slovem si naplnil naše srdce. Pro Ježíše Krista přijmi naše prosby i ty, které jsme nevyslovili. V
V tobě skládáme všechnu svou naději, když k tobě voláme. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. Zpívejme píseň číslo 611. Vykročení do nového týdne, poslyšte slovo poslání z listu Židům z 10. kapitoly, verš 18. až 24. Tam, kde jsou hříchy odpuštěny, není už třeba přinášet za ně oběti, protože Ježíš obětoval svou krev. Smíme se, bratři, odvážit vejít do svatyně cestou novou a živou, kterou nám otevřel zrušením opony, to jest obětováním svého těla. Máme-li tedy tak velikého kněze nad celým Božím domem, přistupujme před Boha s opravdovým srdcem v plné jistotě víry, se srdcem očištěným od zlého svědomí a tělem obmytým čistou vodou. Držme se neotřesitelné naděje, kterou vyznáváme, protože ten, kdo nám dal zaslíbení, je věrný. Mějme zájem jeden o druhého a povzbuzujme se k lásce a k dobrým skutkům. A přijměte požehnání. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní na tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a dá ti svůj časný i věčný pokoj. Amen. Ukončíme naše shromáždění písní číslo 485. Král věčný nás požehnej.
Král věčný nás požehnej, požehnáním svatým. A všecko nám dobré dej, chudým i bohatým. Radšíš nás naplní ti svou svatou milostí. Potom tobě přijíti do věčné radosti. Amen, to požehnání přijdiš na nás všecky, abychom po skonání vešli v raj nebeský. A tam s andělskou říši Boha také ctíli. Dej nám to, o Ježíši, spát.